den, dámy a pánové. Děkujeme, že jste si na nás udělali čas a vítáme vás na tiskové konferenci TOP 09, na které představíme našeho lídra do voleb do zastupitelstva hlavního města Prahy. Tiskové konference účastní pan předseda TOP 09 Karel Schwarzenberg, pan předseda TOP 09 Praha František Laudát a pan první místopředseda TOP 09 Miroslav Kalousek. Nyní poprosím o úvodní slovo pana předsedu. Dámy a pánové, velké překvapení to už není, popravdě řečeno. Nicméně v Římě je takový zvyk, když je zvolen nový papež, tak vystoupí kardinál Stařešina ze slovy Annuntio vobis gaudium magnum. Zvěstuji vám velikou radost. A popravdě řečeno, to mi nemůžete popřít, že mám velikou radost z té zprávy, že Zdeněk Tůma souhlasí s tím, že bude kandidovat ve volbách pražských na pražského primátora. Nebyla to lehká volba, především pro něho, protože to znamená, že bude do tvrdého boje a ví také, že v případě vítězství ho očekává veliká práce na magistrátu a že nastupuje velmi neklidné a tvrdé období. Proto si jeho rozhodnutí obzvláště cením, neboť věru Zdeněk Tůma s tou pověstí, kterou si získal jako guvernér Národní banky, by si mohl jak v České republice, tak na celém světě vybrat jakýkoliv job by chtěl. A on se odhodlal jít do toho. Tudíž za to jsem mu velice vděčný. A myslím, že tím nabízíme v Praze opravdu to nejlepší, co lze toho času nabídnout České republice. Nebo člověka bezvadné pověsti, velké energie, znalosti managementu, znalosti, jak se řídí velký komplex a opravdu taky, který si povědem všech hospodářských souvislostí problému města Prahy, někoho takového najít je malý zázrak, který se nám podařil. Přiznáte, že proč jsem při poslední tiskovce říkal, že se na to dívám s velikým klidem. Myslím opravdu, že srovnatelný kandidát toho času v České republice není. Ale je to pražská volba a já jenom musím říct, mám jako předseda strany z toho ohromnou radost, ale hlavní úkol leží teď před Františkem Laudátem, což je šéf TOP 09 v Praze, který je ke svým starostem a někdy klíčení opravdu znalec pražských problémů a souvislostí. A on k tomu má říct, to nejdůležitější slovo, pan Zdeněk Tůma je kandidát pražský. Prosím. Prosím tedy Františka Laudáta, předsedu pražské TOP 09. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já bych jenom potvrdil a přihlásil se k tomu samozřejmě, co říkal pan předseda. Další věc je, že ještě proběhne víceméně, nechci říct formální, nicméně schválení nominace krajským výborem, ten se bude konat příští středu večer. Nicméně neočekávám jakékoliv komplikace, protože průběžně všechny osobnosti, které jsme oslovovali a jednali s nimi o této nominaci a zejména o sobě pana Tůmy, tak bylo konzultováno s většinou nebo prakticky se všemi členy pražské krajské organizace, takže neočekávám žádná překvapení. Znova musím také zdůraznit, že se jedná o velice výraznou osobnost a my jsme vybrali z Prahy podle našich zkušeností z té téměř necelé jednoroční zkušenosti, co uběhlo od založení TOP 09. Asi ty nejlepší lidi, kteří svojí prací prokázali, že mají zájem změnit poměry v tomto případě v hlavním městě Praze. Samozřejmě
bereme to, že pan Tuma na sebe bere velice nelehký úkol. Na druhé straně skutečně jsme vybrali vzdělané lidi, kvalifikované z vysokých škol. Máme mezi prvními 15 kandidáty zastoupeny prakticky všechny pražské činnosti, do kterých nějakým způsobem město zasahuje, od ekonomiky přes ekologii, kulturu a podobně. My jsme typově vybírali lidi příliš, dejme tomu, ne s nějakou pověstí kultury a podobně, protože to, co bude Praha potřebovat pro následující období, tak je nejenom konzolidovat finance, i když slycháte zprávy, informace od ODS, jak Praha skvěle hospodaří. Nicméně domnívám se, že ta realita se může ukázat, že je trošku jiná. Je tady celá řada rozjetých akcí, na které Praha také nebude mít financování, a v konečném stádiu vždycky všechno je o penězích nebo se převádí na peníze. To, co chceme Praze nabídnout a zejména Pražanům, voličům, je i jakási pokora, slušné chování. Sami, kdo komunikujete se stávající politickou reprezentací, tak vám asi nemusím vykládat, že i z mého pohledu věci zašly příliš daleko, a chceme nabídnout Pražanům výrazně jinou kvalitu politiku, výrazně jinou výkonností, s výrazně jiným zacházením a nakládání s veřejnými prostředky a majetkem. Takže neočekávám, tu formální stránku uzavřeme příští týden. V tuto chvíli je ustavena na pražské i regionální úrovni programová rada, takže my intenzivně už budeme dávat nějaké první čtení dohromady příští týden volebního programu pro Prahu. V první dekádě srpna uděláme jakési sjednocení našeho volebního programu s programy na velkých Prahách, protože znova vám opakuji, TOP 09 bude kandidovat na všech 15 velikých městských obvodech a zhruba tak odhadem na 2/3 malých pražských radnic, protože sami víte, že Praha má celkem 57 radnic. Takže tolik asi k tomu. Děkuji vám. Děkuji a nyní poprosím prvního místopředsedu TOP 09 Miroslava Kalouska. Také dovolte, abych vám popřál dobrý den, dámy a pánové, a začnu stejnou větou jako pan předseda. Ano, já mám obrovskou radost a mám obrovskou radost nejenom proto, že jsem přesvědčen, že TOP 09 nabízí Pražanům toho nejlepšího kandidáta na primátora, jakého si lze představit. A mám obrovskou radost nejenom proto, že s tímto kandidátem mě pojí dlouholetý osobní profesní respekt, který zejména v době, kdy on byl guvernérem a já byl ministr financí, přerostl i v přátelský vztah, kterého si vážím. Ale mám obrovskou radost zejména proto, že mohu hlásit svému předsedovi, že kromě jiného plním taky základní úkol, který mi dal. Vzhledem k odpovědnosti, který na sebe převzala TOP 09 na základě výsledků voleb, odpovědnosti k ekonomickým a rozpočtovým reformám, mě pan předseda Schwarzenberg uložil sestavit silný ekonomický tým, který se samozřejmě nemůže skládat pouze z příslušných ministrů a jeho aparátu. A já jsem tedy velmi rád, že se Zdenkem Tůmou přichází obrovská posila tohoto ekonomického týmu. Jsem velmi rád, že mohu říct, Zdeněk Tůma projevil i zájem o vstup do TOP 09, to znamená, nebude to nestranický odborník, ale vedle Zdenka Tůmy tento tým doplní i nestraničtí odborníci. Svoji úzkou spolupráci přislíbil Eduard Janota, můj předchůdce, se kterým jsme si včera vyměnili funkce, a úzkou spolupráci dál přislíbil bývalý ministr zdravotnictví Slovenské republiky Rudolf Zajac, který od 1. srpna bude poradcem ministra financí České republiky. Takže ono sexteto Drábek, Heger, Kalousek, Tůma, Zajac, Janota bude páteří ekonomického týmu, který bude k dispozici nejenom samozřejmě TOP 09 a Karlu Schwarzenbergovi, ale také celé vládě České republice, a velmi rádi
ho rozšíříme o další nezávislé odborníky z privátního i veřejného sektoru. Děkuji za pozornost. Já děkuji. Předtím, než vám dám prostor pro dotaz, tak vás dovolím upozornit, že po skončení tiskové konference dostanete od kolegy tiskovou zprávu, kde je krátké vyjádření Zdenka Tůmy, který je na dlouhodobě plánované